Zasáhla nás obrovská vlna zdražování, jedna z největších ze všech zemí Evropské unie. Mouka je o polovinu dražší než loni, mléko o třetinu a energie o desítky procent. Ceny se během dubna zvedly v průměru oproti loňsku o 14,2%. Tvrdí to Český statistický úřad. Je to nejvyšší růst za posledních 30 let. Romana je na mateřské dovolené a počítá každou korunu. Maso šlo nahoru, máslo šlo nahoru, vajíčka šly nahoru a to jsou víceméně základní suroviny, bez kterých jako dneska neuděláte žádné jako normální jídlo. A já jako kojící mám potřebu upřímně řečeno normální jídla. Růst cen trhá rekordy a nevyhne se nikomu. Víceméně, abych teď v 6 neděli šla a makala hnedka. Nejvíc zdražují energie a potraviny. A to tempem, které Češi nepamatují 3 dekády. V první řadě schytáváme ránu, která byla v podstatě vytvořena již před rokem nebo před dvěma. Je to vlastně důsledek protikovidových opatření. Do ekonomiky se dostalo příliš mnoho peněz. Do toho přišla válka na Ukrajině, která vyšponovala ceny energií. Současná inflace je takovou nešťastnou souhrou všech možných faktorů. Právě ekonom Marek použil přirovnání s válečnou ekonomikou. Podobně jako války nebo přírodní pohromy bývají také neobvyklé události, tak i současná vysoká inflace je podobně neobvyklou. Proti inflaci se snaží bojovat Česká národní banka, a to zvyšováním sazeb. Úvěry jsou teď rekordně drahé, což brzdí celou ekonomiku. Někteří experti se ptají, zda je tato forma boje účinná. Třeba viceprezident Svazu průmyslu a dopravy Radek Špicar. Kdy mi to psala ČNB, že ty jejich sazby začnou fungovat? Na přelomu jara a léta? Centrální banka se brání. Obvykle se efekt zvýšených sazeb projevuje v ekonomice během 12 až 18 měsíců. Pokud by se nezvyšovaly sazby, mohli bychom podle centrální banky při současném růstu cen skončit podobně jako Turecko, kde je inflace 55%. Už v druhé polovině příštího roku odhaduje Česká národní banka inflaci blížící se 2%. A inflace za rok a půl může být 20% a může být také minus 5% v předtím dnešních nejistotách. Tak nedokážu tvrdit, že to bude na 2% zpátky. Upřímně řečeno, kolikrát ke konci měsíce člověk přemýšlí, jestli radši koupí chleba anebo rohlíky, protože nemá na všechno. I když ale inflace zpomalí, ceny už zpátky klesat nebudou a na jejich novou vyšší úroveň si budeme muset všichni zvyknout. Redakce a Petra Jaroměřská, CNN Prima News. Rychlé a bezbolestné řešení současné míry inflace neexistuje. Tak reagoval ekonomický expert nejsilnější vládní strany ODS Jan Skopeček. Vláda odmítá plošná řešení a chce prý pomáhat jen těm, kteří to skutečně potřebují. Je to ekonomický defekt, který nás všechny poškozuje a samozřejmě s ním bojovat musíme. Nicméně ten boj nevyhrajeme zítra, nevyhrajeme ho pozítří. Je to opravdu běh na dlouhou trať. Vláda slibuje pomoc, ale jen těm nejzranitelnějším. Od toho máme sociální politiku. Sociální politika státu by měla mířit na ty, kteří si nedokážou pomoct sami nebo kteří si z nějakých objektivních důvodů ty problémy sami nezavinili. Opozice ale tvrdí, že vláda dělá málo a měla by pomáhat víc. Za mě jedna z cest je snížení, byť třeba dočasné, různých daní, DPH, spotřebních daní právě na ty komodity. Vláda by mohla zastropovat ceny základních potravin anebo snížit DPH. Není to žádná novinka, udělali to třeba v Polsku, v Maďarsku. Jenže náklady na taková opatření si náš rozpočet nemůže dovolit, tvrdí ministři. Petra Jaroměřská, CNN Prima News. A kvůli...